Byl u všeho, s trochou nadsázky zapsal bilanci 2 plus 2, Ladislav Krejčí dvakrát skóroval, zároveň zavinil penaltu a nahrál na gol Arisu v závěru. Sparta přesto porazila kyperského outsidera z Limassolu 3-2 a vyprodané Letné nabídla další navýsost kólový večer. Jako kdyby hráči chtěli fanoušky hlavně pobavit velmi živelným fotbalem, přitom jde o důležité body. Řešíme určitě, jako, jakým stylem hrajeme, jak se prezentujeme, to řešíme hodně. A i co se týče obdržených a jako góly, které dáme, tak to řešíme hodně, takže jsem rád, že to tak, aby byla zábava pro fanoušky, tohle není úplně, aby my jsme měli na první straně zábavu, samozřejmě, když tam je super, ale první je ta tvrdá práce a plnění těch taktických pokynů. Kromě Krejčího pádl další zadák Martin Vítík, a to vůbec premiérově na domácím stadionu. Jsem moc rád, že mi to tam padlo tady, byl to jeden z mých snů a povedlo se mi to ještě v takovém zápase, takže ani mi nevadí, že jsem na to čekal takovou dlouhou dobu. Oni dali gola z penalty, ale pak už si myslím, že už jsme ve hře dominovali, měli jsme šance a myslím si, že jsme mohli být ještě trošku efektivnější a důležité je, že jsme si hlavně pomohli těma standardkama. Já si myslím, že jakmile začnete třema bodama, tak je to vždycky super a určitě chceme postoupit, ale víme, že to bude hrozně těžký. Kaňkou bylo zranění Kána Kairinena. Finn tak velmi pravděpodobně vynechá derby. It's too soon to say, we don't know. He's on the way to the hospital just to get a checkup. But it's too difficult to say right now. Obviously it didn't look good, but let's hope he'll get a charger during the night and like an iPhone we switch him up and then he's ready to go again on Sunday. Let's see.